kontrolovat. Kluje ztratí všech zúčastněných soutěžících, takže je to taková španělá jízda tratí. Můžete si prohlédnout všechny stroje. Po průjezdu tratí všech zúčastněných vozidel. Thank you.
Thank you.
Spacek z poličky na stroji John Deere 184 tovární výroby z roku 2020. Traktor má objem 143 cm, žene ho jednoválec. Převodovka je poloautomatická, řízení klasické hřebenové. Vypořádává se s tratí velice profesionálně. Jarda zvládá velice dobře i tu technickou náročnou trať. Takže pozbuďte našeho závodníka. Půlce tratí výborně. Je
Jaroslav Špaček projíždí cílem. Berti. Pardon, tak to tady mám napsáno špatně, řídil samozřejmě Rostislav Svačina. Tomuto stroji říká Karkulka. Je asi 5 let starý. Pohání ho motor Peugeot o objemu 19 kubických centimetrů, pardon. Je to